Česká televize v pravidelných časech přináší rozhovory s lídry kandidátek pro volby do Evropského parlamentu. Připomínám, že Europarlament, europoslanci se v Česku budou volit 24. a 25. května. Další lídr, další kandidátky, Miroslav Tancoš, lídr kandidátky do Evropského parlamentu, Romské demokratické strany. Dobré odpoledne, vítám vás. Dobrý den. Otázky pro všechny stejné. Tak když se tam dostanete do toho Evropského parlamentu, vyberete to nejdůležitější, čemu se chcete jako poslanci Romské demokratické strany věnovat? No tak takhle, chtěli bychom, aby byla lepší životní úroveň všech občanů v České republice. Aby to jde udělat z Europarlamentu? No takhle, nebo to legislativně by to šlo ošetřit, legislativně, aby prostě bylo i důstojné bydlení, životní podmínky, aby byly lepší a trošku ty legislativní udělat, aby prostě byla ta tolerance, solidita, lepší soužití národnostní menšiny z majoritní společnosti. No tak mi to zkuste nějak převtělit, zhmotnit do konkrétních vašich kroků. Představte si, že jste poslancem Evropského parlamentu a teď chcete zlepšit solidaritu lidí mezi lidmi v České republice. Tak co konkrétně proto v tom Evropském parlamentu uděláte? No takhle, chtěli bychom prostě všechny napříč politickým spektrem obeznámit svým programem a svým prostě svými vymoženosti, které by tam prostě jsme měli jako Romská demokratická strana a prostě konkrétní fakta, které jsou například, dát si příklad z Holandska nebo z jiných států a vzít to do České republiky, jo. Ale prostě člověk, aby věděl přesně, jo, kde se to daří na některých oblastech Evropské unie v těch jednotlivých státech a potom pochytat jejich prostě tyhle ty jejich kanály, jejich ty a prostě dát to do České republiky, do toho právního vědomí nebo legislativního v České republice. V České republice. Do které frakce by se vaše strana v Evropském parlamentu chtěla zapojit? No to spíš do toho ty sociální, ty sociální demokracie. Takže k socialistům. Socialistům spíš, ano, socialistům, ano. A proč? Tak mají tam to cítění a taky jsme s nima i v nějaký úzký spolupráci i tady v Čechách. A jako jejich program se nám jako líbí, co dělá teď ministryně paní Jana Maláčová. No. Byli byste pro dřívější odchod Velké Británie z Evropské unie, než je ten zatím plánovaný termín na 31. října? Pokud ano, tak za jakých okolností? To ne, tam my jako Romská demokratická strana nesouhlasí, že Velká Británie vystupuje z této evropského mezinárodního společenství. Tam prostě měli zůstat, ale jak občané rozhodli v té Británii, tím se neudělá, protože oni no a co s tím teď? Tak teď jsme ve fázi, kdy se čeká na 31. říjen, až to skončí, jestli to bude 31. říjen, to období se dá prodlužovat opakovaně, tak má se počkat až do toho 31. října, nebo to ukončit co nejdřív? Jak si má se počkat, spíše se má počkat, ale jako nemám obavy, že bude nějaká deportace lidí, veliká katastrofální scénář, že by se děli z té Velké Británie, protože Velká Británie dodržuje ta lidská práva a ty lidi tam se vzdělávají, jsou tam zaměstnané, jsou tam spokojení. Jo. Jste pro referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie? To ne, zásadně ne. Ani referendum? No, pokud by to se odhlasovalo, že prostě no já se teď většina... tam, co chcete. Vy můžete říct, ne, my referendum nechceme, ano, my referendum chceme. A já se vás ptám, jestli referendum ano nebo ne. Ne. Proč? Je to, prosím vás, já vám řeknu, že Česká republika je prostě je velmi dobře zapsaná v Evropské unii, jo. Máme tam své prostě své lidi a já se domnívám, že bychom neměli vůbec z České republiky ani pochybovat o tom referendu. Jak by měla být řešena ochrana společných hranic Evropské unie? Tak měla by být nějaká ochrana, by měla být ochrana, my jsme to v šengenském prostoru, teď víme, jaká je velká migrace, co se všechno děje v celém evropském kontinentu, tak si myslím, že by tam ta ochrana měla být. A jak by měla vypadat? Speciální evropská nějaká pohraniční stráž, policie, něco jiného, armády by to měly dělat? Taková, jak by to mělo vypadat? Polovojenská nějaká armáda by prostě měla chránit, aby na těch hranicích měla by být. No a to záleží teď, jak Evropský parlament nebo komise nebo Rada Evropy se dohodnou, ale já si přesvědčen, že v tom musí, měla by být. A s volným přístupem na území jednotlivých, tedy těch hraničních států Evropské unie? No, je to sporný, jo. Opravdu je to sporný, ale jako víme, co se všechno děje kolem, takže jako spíše, aby tam byl ten přístup. No. Jste pro další prodloužení sankcí vůči Rusku? Sankce, já se domnívám, že by neměly být sankce, protože Rusko je velmoc.
také jako i Spojené státy. A je potřeba komunikovat, vést dialog, oni tam mají ropu, že jo, mají tam ropu, rovný věd mají a je potřeba jednat s tím Ruskem, no, komunikovat. No. A prodlužovat by se tedy neměli, přestože příčinou těch sankcí je, jednou z příčin sankcí je anexe Krymu, tak v tomto smyslu by sankce se měly zrušit a komunikovat o čem s Ruskem? No, aby odbourali tyhle ty, co dělají nelegální věci, co jako oni dělá Rusko, jako patřiční věci, co dělají, porušují ty práva, omezují suverenitu jednotlivých těch států, tak je tam zapotřebí prostě sankce, aby tam byly, jako sankce byly, aby si uvědomili, že prostě nemůžou dělat to, co páchají, jo. Takže ale třeba anexe Krymu je špatně. A Rusko by mělo Krym vrátit ano, Ukrajině. Ano, ale zase. A do té doby, než to udělá, tak mají zůstat ty sankce, nebo ne? Prosím. A do té doby, než to Rusko případně udělá, tak mají zůstat ty sankce? Sankce by tam měly být. Jste spokojeni s tím, jak se Evropská unie postavila k problému dvojí kvality potravin? No, velice nespokojený, protože my potřebujeme kvalitní potraviny, dostupnou cenu, velice nespokojen. A já pevně věřím, že vláda teď asi do 14 dnů bude o tom rozhodovat a že opravdu udělají nějaké opatření, protože nemůžou nám diktovat. Jo, my prostě chceme kvalitní potraviny, ne dvojí. Vy máte velice stručný program, rychle se to dá přečíst. První bod zní hájit suverenitu České republiky. Co si pod tím máme představit? Já si představuji, že je potřeba chránit národní a státní zájmy České republiky, jo, aby jsme si nenechali diktovat, co se nám některý bodech v tezích nelíbí. A to se děje? Nám někdo něco diktuje? No, jako České republice? Tak jako diktovali ty kvóty, že jo, kvůli ty migraci a ty věci diktovali. A potom nám diktují, že máme mít tuhletu známku, tohle ten obal na potravinách. Takže tohleto se mi jako nelíbí. Protože my suverénní stát máme sami si o tom rozhodnout. A sami výrobci vědí a vláda, parlament, senát, co smíme a nesmíme. A že nám budou diktovat, tak je špatně. A to se neděje v hlasování? Třeba zmínil jste ty kvóty, to se nerozhoduje hlasováním, to je diktát? No, takhle, bylo to odhlasované, hlasovali to tam, ale oni nás chtěli přehlasovat, jo, což přehlasovali, ale potom se dohodli na tom, že ty kvóty nebudou. Měla by Česká republika přijmout euro? Já se domnívám, že ano. Proč? No, tak když jsme v tom evropském společenství, jsme tom evropském společenství a prostě se to platí tak v celém tom, jak na Slovensku všude to je, tak já nevím, proč bychom neměli platit tím eurom. Lídr kandidátky Romské demokratické strany do Evropského parlamentu Miroslav Tancoš, já vám děkuji, že jste přišel do studia ČT24 a děkuji za vaše odpovědi. Děkuji. Na shledanou.